Zdravím všichni, tady je Flygun.cz a vítejte u nového videa. Dneska se vrátíme do světa GTA 4. Ano, už jste určitě zapomněli, že tuto hru mám na mém kanále, ale ano, už jsem natočil dva party na tuto hru a hodlám pokračovat. V minulém díle, no, to už je hodně dávno, to je tak měsíc zpátky už, takže omluvte, když nebudu přesný, ale jestli si správně pamatuju, tak v minulém díle jsme šli na rande s Michelle, to je ta holka, která po nás šílí po našem ruském přízvuku a po našem skvělém ruském outfitu. Možná to je už pár 4, já fakt nevím. No a potom jsme šli udělat naši první střílecí misi, kde jsme se seznámili s Little Jacobem, to je takový rastaman, takový americký rastaman, který nám dal tady tuhle pistolku, kterou máme právě teď v ruce. Výborně, ano, tuhle. Zničíme tam ten kelíšek, potom tady tohle rozstřílíme. Výborně, no a tak tam jsme taky skončili. Teď máme na výběr buď jít udělat misi pro Vladimíra, neboli pro Vlada, neboli pro toho upíra, a.k.a. šéfa od našeho bratrance Romana, nebo půjdeme dělat další misi pro rastamana Little Jacoba. Ale první si dáme samozřejmě párek v rohlíku. Takže, jednoho horkého psa, jednoho vlčáka, prosím. Co tam hází? To je, kdyby tam nic nehodil. Super. No, dej to do sebe. Dej do sebe ten frankfurtský párek. A my jdeme dělat misi pro Vladimíra, protože je hned tady. Jo, barman Mickey je šmejt. Yoko, fetch your Roman's cousin. What's your name again? Big Mouth Prick. Better catch it. Sit down. Cousin Nico. That's it, Nico. Not Big Mouth Prick. You're a funny guy. I try. Yes, and this one's, I'll let you take the shit out of me. Take the shit? Yes, Mickey about. I don't understand. People who fuck with me get fucked with. Okay, fine. Calm down. Whatever. Some old man not paid me in months. And I'm not the kind of person who is treated this way. Old bastard owns a china shop in the Compton Avenue in Dukes. Here you go. Don't hurt him. Just teach him a lesson. I don't need a bat to teach a lesson. Okay, takže nějaký zřejmě Číňan nezaplatil už dlouho Vladimírovi jeho peníze. A to si upíři jako Vladimír nenechají líbit. Jestli jste to nepochopili, tak mu říkám upír, že většině upírů se říká, no většina upírů se tak jmenuje, prostě Vladimír. Vladimír Upírský, jo, přesně tak. Vladimír Vampírský Upírský. OK, a teď jdeme do Chinatownu, kde má bez tak nějaký stánek s jídlem, s nějakýma nudlema, a my mu to tam jdeme zničit. Počkat, proč mi nejde řídit? Najednou mi nešlo zabrzdit, no to byla nějaká chyba v Matrixu. Tak, ale řízení tady je docela v pohodě, s tím nemám tady nějak problém. Největší problém s řízením mám asi v Need for Speedu a v takových hrách. Mě strašně závodní hry nebaví, proto taky nehodlám je natáčet. Nejvíc mě asi bavila Trackmania, protože tam byly všechny ty různé tratě, mohli jste si užít plno srandy, skákat tam 720. Počká, tohle auto je nějaký divné, zase tady je bourací derby, se mi vůbec nelíbí. Dneska jsem měl natočit Sleeping Dogs, jak jsem taky napsal včera na mý facebookové stránce, ale najednou mi proletěl hlavou. Jo, vždyť já vlastně mám rozjetou GTA 4. Já jsem dement, já už jsem ji tak dlouho nenatočil. Tak tady teď je. Mimochodem na druhý kanál ještě dneska uploadnu náhodnou klásu, takže mějte připravený odběr i na kanále Flygun.cz, protože dneska se na tom kanále vrací náhodná klása. Big Vlad and his protection money? I'm so scared. What I need protection from? You think this door is going to save your shop? There's shit I can break out here. Vlad should pay me to tell punks like you to go away. He get no money. Jo, tak tenhle má kuráž. Tenhle má kuráž, děti a děvčata. Tenhle má kuráž, takže musíme vzít něco ostrého, co bychom mu tam hodili. Nejlépe flašku s metanolem, aby se jí napil. Tak, vezmeme nějaký objekt. Třeba tady cihlu, ta bude skvělá. A jdeme mu to hodit do skla. Uvidíme je, co řekne potom. Tu máš. Aha, proč jsem zahodil tu cihlu?
Tak, vem tu cihlu a hoď ho po něm. Ne! Aha. Tu máš, šmejde. Aha. Co to bylo? Aha, já to asi musím tady do výlohy. Tak pojď, tu máš, ty šmejde. Haha, co mi teď na to řekneš? Stop it, shit brain! I pay up now, I pay up! Shit, here! I thought Vlad and I had understanding. Only thing I understood was you owed him money. Říkal, že jsem shit brain. Za to by si zasloužil střelit do Vadlat, ale už nějak záhadně zmizel. Ukradem si jiné auto, protože tam to se nějak špatně řídilo. No, LCPD, Liberty City Police Department, no tak tihle mi tady chyběli. Jako bych už jich neměl dost z mafie, fakt. Musím těm šmoulům zase ujet. Těm modrákům. A oni jsou všichni nějak u sebe. Těm lehce ujedu, už jsem pryč. Sakra, jede teď jeden za mnou. Dobrý, už jsem pryč z dosahu, nesmím se teď se žádným potkat. Jinak by se to resetovalo. No tak, hvězdo zmiz. Dobrý, já mám normálně rád hvězdy, ale na obloze. Ne takhle na obrazovce. Když ta hvězda označuje můj wanted level. Tak, teď jdeme zpátky za Vladimírem. Vrátit mu jeho peníze. Snad bude spokojen a vlastně my to pro něj musíme dělat, že náš bratranec Roman, náš tlustý bratranec Roman mu dluží taky peníze. Takže to se pak ten jeho dluh jakoby vynuluje, když budu pro něj dělat prácičky špinavé. Jako házení cihly do výlohy od nebohého Číňana. Ale on mi řekl shit brain, takže si to zasloužil. Zasloužil. Hey Yoko, you managed to do the job? Get Vlad his money? He paid up. I had to smash the shop up pretty good, but he paid. Don't worry your little peasant head about it. Stupid jerk made a mistake of telling me how much he gets that shit for back east. He's the biggest crook in the neighborhood. Lucky I don't tell his customers what they're paying for. That it? Can I get down? Dívejte se na toho chlapa vzadu. Get out of my face. Co to je za transkyče? To vypadá jako Roman s červenou parukou. Tak, uložíme si to. A já už jsem si vzpomněl, já jsem musel druhý pár na GTA 4 vymazat, protože, hej, tomuhle neuvěříte. Tam byla prostě jedna video ukázka, prostě normální mise, kde jsem měl konverzaci s Romanem a najednou mi to napsalo, že porušil práva kvůli té video ukázky, protože nějaký prostě člověk, který dělá jakoby herní novinky, tak ještě asi před těmi dvěmi lety udělal vlastně video, že GTA 4 přichází, tam do toho videa přidal tu ukázku ze hry, která byla i v mém videu a on na ní má nějak záhadně práva. No tak jsem se odvolal a měsíc žádná odpověď, takže jsem to video musel vymazat, protože na mém kanále nechci porušovat žádné práva, abych mohl mít v budoucnu možná ještě zde partnerství. A volá nám bratranec. Calling the cops and wanting to show up and look around. The fucking stupid bastard! You shouldn't cry, Wolf, Roman. Who knows when you really need help? Fuck! Think they see us! Have to call Nico! Zase se schovává. Tak, na Romana teď z vysoce kašleme. Serem. A jedeme za Little Jacobem, že on je takový hodný rastaman. Rastafarián. Který samozřejmě nehulí, on je jenom šťastný člověk. No, dobře, hulí. Ale jenom trošku. Jenom když má narozeniny. A nemá. OK. Další SMSka. Hej, co to dneska je? Yoko, come see me too for... ne. Yoko. On mi říká Yoko. Come see me for more work. Vladimír. Vladimír Upírský. To uděláme potom, teď jdeme za Little Jacobem. Concrete Jungle. Tak se jmenuje další mise. Nico. Nico? Yeah, me played hard last night, you know. The sun come, yo. That's what I... What? What, Nico? Hey. Glad to see the man, you know. I'm to my man, Roman. Roman? Yeah. He's okay. Yeah. He's still waiting for his big break, eh? Big break? Sure. I promise I'll come for to a fool, you know, Nico. A boy for creep before him can walk, you know. Yeah. Anyway, let's go for a little drive.
Jacob. Little Jacob teď vypadá jak Sky Blue z MFAO, nebo jak se ta skupina jmenuje. Prostě laughing my fucking ass off. This herb don't do well for my hand. Takže, take Jacob to the apartment block in Willis. Takže, zase jenom další transportační mise, kde nám akorát řeknou, odvěz mě tady a já tam musím jít. A už ubaluje. Už, tam bude ganja. Uhni. I made a parent, I don't trust them. Who arranged this deal? Some Arbashards in the crew. Bad man know them a long time, but I think them faced it. And if this goes wrong, I don't know what kind of shit bad man. Dobrý, už ho tam nechci slyšet, jak tam hulí tu ganču. Fakt, tohle se nehodí do tohle videa. Tohle se nehodí, ještě z vás budou rastafariáni, jako tady. Z Little Jacoba. A myslím, že všichni víte, proč se mu říká Malý Jacob. No, už víte. Dám vám na to ještě 3 vteřiny, aby vás to nahodilo. No, OK, už jste na to přišli, gratuluju. Tak, teď jedeme tady, ani nevím proč. Tady určitě, jo, on tady, jo, volá nám Little, volá nám, jo, to je on. No, takže tady byla nějaká předávka drog, ale nějak se s ním snažili se prostě podvést. A my je teď musíme zabít, tyhle dealery. Jeden, druhý, ježiš, sorry, Yoshi. Ježiš, sorry, já jsem myslel, že jste moje otravná tchýně, to dělá ta ganča v autě. Ježišmarja, promiň. Oh můj bože, to jsem nechtěl. Sorry. Dovol mi, abych ti pomohl. Ježišmarja. Oh, je něco zeleného z tebe vypadlo. Ježiš, díky. OK. Musíme teď jít pro Jacoba. Tady těchhle dealerů, kteří se nás snažili podvést, těch jsme se zbavili. I když to je kruté, hned je zabíjet, když jenom podvedli Jacoba. Ale takhle to v tomhle světě běží. Tak, vysvedneme ho tady. Nastup. Ten má swag. Jinak nevím jak vy, ale... Co je to slovo swag? To je úplně... Otřesné slovo, já nechápu, jak to někdo může používat, to je zase nějaký puberťácký, teenagerovský, adolescentský výmysl, vůbec to nechápu. Jako, když řeknete, on má svek. Co tím jako, co se tím myslí, to je prostě podobné slovu svet, jako že se potí, svek. Fakt nevím, co to může být. Super, to bude super, whisky. Anální gejové. Super whisky anální gejové. Tak, musíme ho doprovodit tady, k těm dveřím. Budem takový srbský bodyguard budu. Tak. Musím si tady tak schovat za zeď, výborně, jak v mafii, to se mi líbí. A pojďme je zabít. Vykopni ty dveřiska. Tak, výborně, bum, bum, a bum, dobrý. Jo, dobrý, vidím ho, tam je nějaký doktor s brokovnicí. Tak pojď. Někdo mi psal, že se mám pokoušet mířit na hlavu a funguje to, jedna rána a je pojem. Můžu skočit přes okno? Nemůžu. Tak prostě půjdu tu tma. Take down all the drug dealers, jdeme na ně. Hetka, fakt jedna rána a dole. Tak pojď. Střelím ti ten... dobrý. Chtěl jsem mu střelit klobouk první, ale... Ustřelím mu ho, až skončí tady tato ukázka. Tak, tady máme první pomoc, neboli first aid, která nás vyléčí. Jde mu ustřelit ten klobouk? Nejde, ten ho tam má nalepený vteřinovým lepidlem. Herkulesem. Tak, take Jacob to the homebrew cafe. Dobře. Tady si vezmeme flechovku. Dobrý, nemůžeme s ním. Tak, i tady ještě brokovnici. Ta se nám bude později hodit. A
Dobrý, můžeme jít odvést Jacoba, kamkoliv chce odvést. Jak mi to řízení dneska nejde, celkově mi tahle hra dneska nějak nejde, protože jsem všechno zapomněl přes tu dobu, co jsem nenatáčel. Slíbil jsem vlastně 10 partů, jak na 4, tak na San Andreas, to si pořád pamatuju. A vy mi pořád dokola píšete, že jsem slíbil vlog na 20 000 odběratelů, ale už tolikrát jsem řekl, že to neudělám, ale pořád mi to někdo píše. To je jak kdybyste psali... Hele, kdybyste v téhle době řekli, hele, já jsem slyšel nějakým Justinu Bieberovi a on udělal nějakou písničku Baby, jako slyšel o tom, já jsem se to dneska dozvěděl. Tak to je to samé, jako když mi furt píšete, že jsem slíbil vlog za 20 000 odběratelů. Jak jsem řekl, vlog někdy bude, kdy ještě neví, to neví nikdo. Ne, fakt nikdo to neví. Možná já to možná vím, ale neprozradím. Tak, odvezeme ho tady. Tady už na něj čeká nějaká crew. Nějaké ghetto. Není zač. See you later, little Jacob. Mimochodem, jak jsem říkal, po tomhle jdu hned natočit náhodnou klasu. Ano, série, která kdysi byla na mém kanále se teď přesouvá na můj druhý kanál Flagan LP. A tu sérii jste milovali, to si pamatuju, a proto s ní budu pokračovat na Flagan LP. Takže dneska, kolem 9.10. by mohlo být, to tam mohlo být, já nevím ani v kolik bude tohle video na mém hlavním kanále. No, dělat dvě videa za jeden den, to je docela hustodémonský krutopřísné, ale pomalu si zvykám, protože přeci jenom jsem včera porušil můj slib, že budu uploadovat na tom kanále každý den, ale to prostě nejde dodržet. A to ani nebyl slib, já už radši nic neslibuju. To prostě tak bylo. A proč mi to neukazuje cestu, kudy mám jet? Mě to nevyznačuje nějak, jo, protože to je vlastně, to není mysl, tak proto mi to nevyznačuje. Volá nám Roman, takže určitě zase bude chtít nějakou prácičku. Chce si zahrát šipky. Tak, mám na výběr, jestli si s ním chci zahrát šipky. Ano, ne. Yes. No ale bohužel, teď není sranda na nějakou tu srandovní aktivitu. Teď je čas jet za Vladimírem Upírským, který už je tady za rohem, aby jsme pro ně udělali další špinavou práci. Ne, uklízení záchodu to určitě nebude. Ani... chození do gypsovického geta taky nebude. Uvidíme, co pro nás bude chtít. Už je tady hned se zatáčkou u téhle lékárny a u frankfurtských parků. Hang out to dry. My friend, smoking in a bar is a crime, plain and simple. You're joking, right? This is a joke. Yeah, you're playing a joke. Hey, Mallory, tell Fadik his cousin is okay. He just walked in. Great girl. Yeah? Stay away from her. Of course. Now listen, you did good with the peasant the other day. But now one more peasant is trying to avoid paying. Who? Moskovsky jerk, who owns the laundry in the Masterson Street. Thinks in this country business is done differently. Says he will call cops on us. Okay. So? Jerk needs to be taught a lesson. Give him a beating. Let him know might is right. Hey! Stop that smoking back there! Special! Easy, buddy. Go on, do what you gotta do. But remember, you see a cop, you don't know me. I see anyone, I don't know you. Ho, ho. Ho, ho, ho. Hello. Veselé Vánoce. Да, да, что ты хочешь? Быстрее, я очень занят. OK, takže tohle asi bude podobná mise jak naše první mise pro Vladimíra. Máme jít do laundrometu... laundromet? Takže asi do nějaké sušírny oblečení. Kde je pěkně sušička? Kde si sušíte oblečení? Jak takhle snadné to je. A je nějaký divné, že jsme přijeli za Vladem. Byla černá noc, jak dělaná pro Batmana, a teď je zase... je... no, to je jedno, nebudu to řešit. Oh, krásně jsem otevřel dveře autem. Vstupujeme do laundrometu, tak pojďte. Prostě prádelná, no. On pomíhá z oblečení. Fuj, ty jeho špinavé trenky.
Chase Dash, jo super, ten nějak rychle nastartoval to auto, ne? No, rychle nastup. Výborně. Remdush. Dobře, takže musím za ním jet, dokud nezastaví, což bude dost obtížné, že ten už je pěkně daleko, musím říct. Tak pojď. Ještě, že mám rychlejší auto než ty. Ale zase já mám rád bourací derby, že? Hej, to není možné se mnou, co to dneska je? On zastavil. Co dělá ten šmejt? Tak pojď. Ano, můžeme zapnout capstock, aby nás to zaměřilo na něj kamerou. Ale já ho tady teď odseknu. Vystoupím. Aha, já ho mám vlastně sledovat. Ne, ne, to jsem nechtěl. Ne, já jsem ho nechtěl zabít. Chudák. No, takže tohle mi se nějak nevyšla. Ale, no, takže jsem prostě neuspěl asi v téhle misi. To je super. Kdybych radši dělal to bourací derby na policajty a ne tady na normální auta. Víte co, já si potom zmenším vehicle density, protože to je, já tady těch aut je strašně hodně. A volám Vladovi, takže asi budu chtít něco oznámit. Oh, ups. Doufáš, že jsem ho nezabil já. Víte co? Uděláme si, začneme trošku srandy aspoň. Tak pojď, ještě ty dostaneš hetku. Je po vás, hoši? Haló? Muži zákona? Jo, dobrý, je po nich. Tak, my si vezmeme brokovnici, kterou jsme dostali v minulé misi. A vypadá to, že jsem neudělal ani špatnou věc, že jsem ho zabil. Tak pojďte, už je nade mnou helikoptéra, jo? Super. Já jsem myslel vždycky, že to je o 4 hvězdíček, ale asi jsem se mýlil. Tady vezmu to auto jako... Kurňa, co do mě bouraš, ty svinjo? Tak za to si ukradnu tvoje auto. Prosím, běž s tou plešatou hlavou pryč z tohohle auta. Policajti zabili jeho spolu jezdící, jo? To jsou ale blbci. Ještě, že vás přejedu a ujedu. Tak. Aloha. Tak, adios, dementos, jedu pryč. Teď je asi ten správný čas jít si zahrát šipky s Romanem. Možná když půjdu hrát šipky, tak policajti na mě zapomenou. A já nevím proč, ale to řízení mi tady teď nějak nejde. Aha, už vím proč, že mi to natáčí nějak na 25 fps, to je nějaký divné, že lagy nepociťuju, ale to řízení nějaké divné. Musím si zvyknout na to. Je to o zvyku. No tak, policajti jsou mi pořád v patách a já bych chtěl jít do Spray and Pay, nebo jak se jmenuje. Prosím, stáhněte si jej do tohle video a udělejte kompilaci mého bouracího derby dneska, protože to je šílené. Udělejte prostě, stáhněte si tohle video, nevím přes co, přes YouTube catche klidně, a prostě vystřihněte všechny místa, kde bourám. Tak, pojď Romane. Jedeme si zahrát šipky. Ježiš, šmejtuje. Co chceš? Jo, zopak přijdu. Hlavně běž. Prosím. Běž! Šup, šup, šup. Šup! Dobrý, už je pryč. Tak. Přesně tak. Niko je takový básník. Ten ví, co od života chce. Ten zná mínění života. Meaning of life. Uhni, to je moje silnice, sakra. Ale auto mi za chvilku vybuchne, proto rychle vezmeme nové. American titties. Titties? No tak. Už si vezmeme nějaké nové autásko, tam to už začíná smrdět. Výborně. Jinak tady se dá vzít i taxík, že nás buď, že prostě tak vidíme tu kameru, že sedíme vzadu v zadním sedadle a buď ho můžeme tak nabádat, tak jede rychleji, anebo mu zaplatit extra peníze a rychle a hned se objevíme na místě, které si vybereme.
Nějak nám nefunguje GPSka. Huuu! To se mi líbí. To byl pěkný jumpík. To je bourací derby. To by bylo dobré, kdybyste to takhle udělali z každé hry, třeba z Mafie. Nějaké takový takovou montáž všech bouraček, že já bourám často. Mě řízení prostě nejde a nemám rád závodní hry. Nevyrůstal jsem na nich, já jsem vyrůstal na střílecích hrách. Proto je ze mě takový kriminálník už teď. Ne, samozřejmě to byl vtip. Já jsem mírumilovný člověk. Se žádným přestupkem. Kromě teda pár jíst na černo. V tramvaji. Co chcete? Uchytějte. Počkat, ne, tohle nechci. Tak kde jsou ty šipky, já už si chci zahrát. Tady, co vypadá na ty šipky? Tam byl policajt. Tu máš, brokovnici! Tyjo, ty ještě žiješ? To je jak... Modern Warfare 3, už 4 náboje z brokovnicí, ne, abych tě zabil. Ještě někdo tady chce? Já s tím nemám vůbec žádný problém. Já nemám problém s zabíjením, jestli jste si ještě nevšimli. Tak pojďte. Tu máš! 360? Ne, to nebyla 360. 360? Oh, dobrý. A teď zdráme pryč. No tak. Půjdeme druhým směrem, to nebudou čekat. Co tady mají za zbraň? Oh. Ale no tak. Co proti mě pořád mají? Jenom tak jsem zabil pár policajtů, no a co? Vůbec si nevím, co jim jde jako. OK, pojedeme ještě za Vladimírem a pak toto video ukončíme. A víte co, mohli bychom si vzít Taxana, ale já nevím, jak se volá. Ne, nechci si koupit burger, já si chci zavolat Taxana. Jo, takhle, Ečkem. No tak, stůj, výborně. Máš štěstí. Jinak bych ti ukradl diskety. No já ne, řekl bych Gypsoidu. Ne! Tak jsem udělal chybu, víte proč? Protože vy musíte si sednout do pasažerského vozidla vzadu a ne... ne prostě vepředu. Hej, on mi ukazuje na mě fakáč. Ne, zase, já to musím držet, já to nesmím. Hej, já jsem dneska úplně zmatený. To se mě dělá ta škola. Jo, sorry, vem si ho zpátky toho Taxana. Oh, nám nezmizí zbraně, když umřeme? To je to fajné. Tak, chtěl bych vzít, prosím. Vezmeš mě? Díky. No tak, držím F. Výborně. Haha, pěk, přesně tak, výstup, tohle je pro mě. Tak, pojedeme za Vladem. Takže máme na výběr, když dáme Enter, tak to přeskočíme za extra peníze. Když smačneme Space, tak ho zbičujeme a řekneme, jeď rychle ty svíňo, jeď rychle. Jeď. Na, takhle jeď rychleji. No pojí. No už tam budem. Nedívej se pořád na mě. No jeď rychle. Dobrý, prostě to přeskočíme. Jedeme za Vladimírem. Děkuju, byla to skvělá cesta. Cože, $40? Chci to zpátky. Ježiš, tady jsou zas policajti, bože můj, běžte si radši na kobli. Tak, ty ještě nejsi mrtvý. Tak, výborně. A řekněte mi, co máte radši, jestli, když dělám takové blbosti, anebo jestli, když... Jestli, když dělám mise, třeba si to můžeme udělat takhle tím zábavnější. Aha, takže my musíme si tuhle misi zopakovat. Takže přeci jenom jsem ho fakt neměl zabít. Tak, tady nějaký policejní sraz, tady si prostě vezmeme auto, které je naše, v uvozovkách. Hej, jak víte, že to, hej, jak věděli, že to není moje auto, když tam nikdo nebyl, hej, to je úplně Grand Theft Auto, Grand Theft, prostě GTA 4 logic, fakt miluju takové logiky. Drift, yes! Hej, je to hned tady za rohem, počkej, nebo to je nějaká jiná mise, ne, to je úplně stejná. Tady zase je ten laundromat, ta prádelna. Máme zatím jenom jednu hvězdičku, to není tak hrozné. Hej! Vladimír Upírský chce, abych tě zabil. Co mi na to řekneš? Sorry, babko. Aha, to není babka. Sorry. Sorry, chlape. Já jsem zvyklý, že tam pracují takové
vždycky takové tlusté babky a jak se viděl, že je tlustý, tak jsem si mi hned myslel. Ježíš, zase tak, zase další klasik. Ježíš, tam jsou policajti na té hlavní cestě, radši si to tady pojedeme tutma. Ne, uf. Jo, jich si mi nevšimli. Ne, další bourací, oh nice. Hvězdička by mohla brzo zmizet, ano, už mizí. Super. Tak. Oh, sorry. Jedeme za ním a tentokrát už ho nezabijeme, jenom zbičujeme a strestáme. A my prostě musíme za ním jet, dokud nezastaví, asi ho nemáme odříznout z cesty. Zmačneme caps lock. Ne, radši ho vypnu, protože pak nechci zadávat svoje heslo velkými písmeny a vždycky se zhrozím. Špatné jméno nebo heslo, já můžu dostat infarkt a pak zjistím, že mám caps lock, no. To je prostě true story, bro. Jo, přesně tak, zastav. Zastav tu dodávku svoji. Šmejdovskou. Jak se... to se mi líbí. I'm going to. I've just been having the trouble getting it together. Vlad is impatient man. You will be getting the money to him soon, or your wife shall be using your washing machines to get blood out of your clothes. Do you understand? I do not ask twice for a favor. I understand. I will get it to him. I thought this country was different. No, no, tato země není jiná. Okay. Tohle by bylo pro tohle video všechno, jestli se vám líbilo, určitě ho lajkujte a komentujte a zdali máte nějakou otázku, nebojte se mi na ní zeptat pomocí soukromých zpráv na YouTube. Tímto videem vás provázel Flagan.cz a já se s vámi taky loučím. Adios amigos.